Miloš Hubáček: Ofenziva v Pacifiku. Část první: Předmluva. Na jaře 1942, půl roku po drtivém útoku na americký Pearl Harbor, se militaristické Japonsko povzneslo na vrchol své moci. <kým> Rozšířilo své panství do okruhu 6000 km od metropolitních ostrovů přičemž se zmocnilo bohatých území o rozloze 4,2 milionů čtverečních kilometrů. Vládnoucí militaristická klika byla přesvědčena, že dalekosáhlé expanzicionistické cíle, které už v roce 1927 vytýčil generál Gí či Tanaka ve svém prosulém memorandu, jsou na dosah. V lednu 1942 Premiér Hideki Tojo v parlamentě sebevědomě prohlašoval, že Japonsko bude bojovat tak dlouho, dokud Spojené státy americké a Velkou Británii nesrazí na kolena. A admirál Isoroku Yamamoto, velitel Spojeného loďstva, dal bez zaváhání slib, že mírové podmínky nadiktuje Američanům v Bílém domě ve Washingtonu. Realisticky uvažující politici a bojáci však nehýřili takovým optimismem. Uvědomovali si totiž, že přes nesporně velká vítězství jichž japonské ozvolené síly dosáhly v tak krátkém čase, nelze počítat s ukončením války v dohledné době. Upozorňovali, že další prodlužování války Může Japonsko zavést do slepé uličky? Bylo totiž zjevné, že moment překvapení, který provázel jeho úspěšné výboje, už ztratil svou počáteční sílu. Nyní vstupovaly do hry závažnější faktory, které měly dlouhotrvající účinek a konec konců rozhodovaly o výsledku války. K takovým patří především ekonomický, morálně politický vojenský a vědecký potenciál váčící země, její sociálně ekonomické a politické zřízení. Očekávání těch, kteří věřili, že válka zbaví japonsko-hospodářských obtíží, se nesplnilo. Základna japonského průmyslu byla velmi úzká a silně závislá na dovozu surovin. Ozbrojené síly se sice zmocnily nesmírně vydatných zdrojů v jihovýchodní Asii, ale metropole jich nemohla plně využít, neboť chyběla potřebná lodní tonář. Těžba uhlí, výroba elektrické energie, ocely, surového železa a strojenských produktů od roku 1942 stagnovala. Výraznější růst zaznamenala jen těžba ropy a výroba syntetických pohoných hmot a liníku, ale ani dosažené množství nestačilo krýt požadavky národního hospodářství. Zemědělství upadalo. Nedostávalo se základních potravin. Ostrovní poloha země a nezbytnost dopravovat velké množství nákladů po dlouhých námořních cestách kladly neúnosně vysoké požadavky na loďařský průmysl. V roce 1943 byly sice spuštěny na vodu obchodní lodi o celkové tonáži 1 124 000 brutoregistrovaných tun, Což bylo takřka třikrát víc než v roce 1942, ale ani tak velký nárůst nedokázal vyrovnávat narůstající ztráty. Stavbu lodí brzdil především nedostatek kovů. Vznikl bludný kruh, který se točil stále rychleji a rychleji, napsal americký ekonom J. Cohen. Výpadky v námořní dopravě znemožňovaly dovážet potřebné suroviny. A tím vyvolávali prudký pokles výroby oceli, A to znamenalo omezení stavby lodí. Proto Japonsko nebylo sto uvést stavbu nových lodí alespoň trochu do souladu se ztrátami, které přinášela válka na moři. Celé japonské národní hospodářství bylo podřízeno potřebám války. Zbrojní výroba se nepřetržitě zvětšovala. V roce 1943 se i nadále kladl důraz, na výstavbu loďstva a letectva. Japonci postavili 54 bojových lodí hlavních kategorií, což bylo ve srovnání s předcházejícím rokem o 42,1 víc. Hladinová plavidla měla poměrně dobrou technickou úroveň, ale citelně jim chybělo radiolokační zařízení. Za to technické a taktické parametry japonských ponorek byly nízké. Obtížně se řídili pod vodou, byly málo pohyblivé a stávaly se častou kořistí spojeneckých protiponorkových prostředků. Letecký průmysl dodal v roce 1943 16 700 letadel. Rychlejším tempem se rozvíjela výroba stíhaček. Limitujícím činitelem tady byl nedostatek feroslitin, které byly nezbytně nutné k výrobě leteckých motorů. Tankové technice přikládali japonští vojenští strategové druhořadný význam. Stováren vyjelo v roce 1943 jenom 800 tanků a samohybných děl. Navíc byla jejich kvalita velmi nízká. <kly> Výroba děl sloužila převážně k vybavení námořních lodí a letadel. Japonský zbrojní průmysl dodal v roce 1943 29 400 děl a minometů. 113 500 km a 634 000 pušek. Klíčové pozice v japonském hospodářství zaujímaly největší monopoly a s nimi spjaté společnosti. Jejich čelní představitelé zastávali významné funkce i ve státním aparátu. V listopadu 1943 byla zrušena ministerstva obchodu a průmyslu a plánovací úřad. Za to bylo zřízeno ministerstvo pro výzbroj, do jehož čela se postavil ambiciozní premiér, premiér Hideki Tojo. <těk> Byl to v podstatě štáb zbrojních koncernů, jehož hlavním úkolem bylo co nejúčinněji využívat materiálních a lidských zdrojů impéria. Ministerstvo kontrolovalo takřka 700 největších společností v metropoli a kolonii. Monopoly dostávaly značné subvence ze státního rozpočtu, a jejich zisky rychle rostly. V jejich zájmu se prováděla povinná koncentrace výrobních kapacit, na což dopláceli drobné a střední podniky. Průmyslové závody byly vybaveny zastaralým a opotřebovaným strojním zařízením a nepříznivě se projevoval i nedostatek kvalifikovaných pracovních sil. Podle sčítání lidu z 22. února 1944 které zachycuje stav z konce roku 1943, mělo Japonsko 77 milionů obyvatel, z toho 23,4 milionů práceschopných mužů a 14 milionů práceschopných žen. Z tohoto počtu byly téměř 4 miliony mužů zařazeny v ozbrojených silách. Intenzita práce v japonských závodech neustále rostla. Zatímco reálné mzdy klesaly. Ve válečných letech, přiznávají sami japonští historici, se práce stala otročinou. Znamenala olupování dělníků, kteří nemohli počítat dokonce ani s minimálním mzdou. Obyvatelstvo dostávalo hladové příděly potravin. Denní příděl rýže činil na jednoho pracujícího 330 gramů. <kly> Japonský parlament na mimořádném zasedání koncem října 1943 schválil 14 zákonů o totální mobilizaci lidských a materiálních zdrojů v zájmu dalšího vedení války a všeobecného pozvednutí miliardového obyvatelstva východní Asie do boje. Pod vedením sfašizované asociace pro podporu trůnu se v závodech a podnicích zakládaly zvláštní organizace, takzvané společnosti pro službu vlasti a průmyslu. Jejich úkolem bylo posílit politický vliv na pracující a přimět je k ještě vyšší pracovní intenzitě. Mezi obyvatelstvem se rozvíjela nacionalistická propaganda. Všichni Japonci měli brát odpovědnost za osud země a císařství. Do popředí se stavilo heslo bojovat a zvítězit v druhém roce války. Všechny síly se měly napřít v zájmu svatého boje ve jménu císaře, v zájmu budoucího vítězství a to bez ohledu na oběti a strádání. Úřady stupňovaly represálie vůči demokratickým silám, které stále otevřeněji volali po ukončení války. Nespolehliví byli zatýkáni. Vliv demokratických organizací, pokud vůbec působili legálně, byl malý. Komunistická strana Japonska pracovala v hluboké ilegalitě. V zemi rozhodovala militantní klika v čele s generálem Tojoem a Zaibatsu, to je velké koncerny jako Mitsui, Mitsubishi, Sumitomo a Yasuda. Tokijská vláda se snažila získat na svou stranu obyvatelstvo koloniálních zemí. Tvrdila, že neusiluje o jejich podmanění, nýbrž o osvobození Azijců z jařma evropských kolonizátorů. Barnskému, Filipínskému a některým dalším národům slibovala nezávislost v rámci tzv. Velké východoazijské sféry společného rozkvětu. Politika japonských okupantů se mezi určitými skupinami místního obyvatelstva spoléhajícího na to, že získá od Japonska nezávislost, se setkávala s příznivou odezvou. Teprve postupem doby si obyvatelstvo koloniálních držav začalo uvědomovat pravý stav, charakter a cíle japonské okupace. Japonská zpráva, sahající stále častěji ke krutým represím, a bezohledně vykořišťující lidské i materiální zdroje porobených zemí byla ve své podstatě stejná jako zpráva tradičních koloniálních mocností. Rozčarování se měnilo v nedůvěru, která vyústila v otevřený odpor proti japonské nadvládě. Už v roce 1942 začalo vznikat organizované národně osvobozenecké hnutí v Indočíně, Malajsku. Nizozemské východní Indii, na Filipínách i v dalších zemích. Když japonští strategové zjistili, že západní mocnosti, zejména Spojené státy americké, nehodlají ustoupit a naopak schromažďují síly a prostředky pro odvetu, začali korigovat své válečné plány. Konečným cílem Velké války sice zůstávalo zřízení tzv. Velké východoazijské sféry společného rozkvětu, měla zahrnovat kromě již dobitých území celou Čínu, Indii, Austrálii, ale také sovětský dálný východ a Sibiř. Ale tempo, jakým se mělo k němu postupovat, hodlali zmírnit. Podle rozhodnutí císařského hlavního stanu z konce dubna 1942 bylo nejbližším úkolem ozbrojených sil ovládnout Plavecké ostrovy, souostroví Fidži, Novou Kaledonii a port Moresby na nové Gwineji. Smyslem těchto operací bylo rozšířit nadvládu japonského loďstva v jihozápadní části Tichého oceánu a narošit komunikace mezi USA a Austrálií, která i nadále zůstávala provořeným objektem japonské expanze. Následující týdny a měsíce však ukázaly že se japonští militaristé ve svých strategických prognózách přepočítali. Jejich ozbrojené síly tváří v tvář narůstajícímu odporu a aktivitě amerických a dalších spojeneckých vojsk nedokázali splnit vytčené plány a utrpěli první vážné porážky. Bitvy v Korálovém moři a zejména u Midwayských ostrovů signalizovaly, že Japonsko vyčerpalo své útočné možnosti a strategická iniciativa zvolna přechází do rukou západních spojenců. Zároveň se zhoršovalo i mezinárodní postavení Japonska. Jeho spojenci v Evropě, hitlerovské Německo a Mussoliniho Itálie, po porážkách, které utrpěly na východní frontě a ve středomoří, hledali usilovně východisko z hluboké krize. Nacistický Wehrmacht se po stalingradské katastrofě marně pokoušel získat ztracenou iniciativu. A italská vojska, která stíhal jeden nezdar za druhým, už dávno nebyla veličinou, s níž by bylo třeba vážně počítat. Fašisticko-militaristický blok, který v létě 1942 stál na vrcholu své moci, se ocitl v beznadějné defenzívě. Perspektiva bleklé dlouhotrvající války poznamenávala nepříznivě jejich další válečné plány. Všechny dohody a smlouvy uzavřené mezi mocnostmi osy zůstávaly jen ve sféře obecných proklamací. Jak Německo a Itálie, tak i Japonsko sledovali především vlastní mocenské zájmy. Nedokázali koordinovat své politické kroky a vojenské akce. Přitom každý neúspěch jedné či ostatních mocností otřásal stabilitou celého bloku a vytvářel v něm trhliny a podněcoval odstředivé tendence. Byl to nesoulad, který se neustále zvětšoval a osloboval sílu fašistické osy. Celkový poměr sil mezi protifašistickou koalicí a fašistickou militaristickým blokem se už od jara 1942 vyvíjel ve prospěch demokratických sil vedených Sovětským svazem a Spojenými státy. Vedoucí mocnosti proti fašistické koalice Sovětský svaz USA a Velká Británie úspěšně reorganizovali svá hospodářství pro potřeby války, čímž vytvořili předpoklady k nepřetežitému růstu svého válečně ekonomického potenciálu a ozbrojených sil k účinnějšímu využití všech sil a prostředků protifašistické koalice však dosud chyběla koordinovanější válečná spolupráce, a to nejen na poli hospodářském, ale zejména vojenském a politickém. V souladu se strategickou situací na jednotlivých válčištích stanovili vedoucí mocnosti protifašistické koalice své vojensko-politické cíle. Zatímco Sovětský svaz považoval za nejdůležitější úkol soustředit hlavní úsilí spojených národů na boj proti nacistickému Německu, které bylo hlavní údernou silou fašistické osy, západní spojenci, Spojené státy americké a Velká Británie, zaujímali i nadále vyčkávací stanovisko. Místo vytvoření druhé fronty v Evropě, počítali s dalším schromažďováním sil a prostředků a uskutečněním omezených vojenských akcí na Africko-Středomorském a Azijsko-Tichomorském válčišti. V důsledku toho zůstává Sovětský svaz ve svém válečném úsilí do značné míry osamocený, přičemž jeho lid a armáda nesli hlavní břebeno v celé válce. Už v červnu 1942 prezident USA Frank Delano Roosevelt a ministerský předseda Velké Británie Winston Spencer Churchill se na konferenci ve Washingtonu dohodli, že ještě v roce 1942 se uskuteční operace TOR, to je invaze do francouzské severní Afriky. Ovládnutím středomoří bylo možno získat přímé spojení mezi Atlantským a Indickým oceánem přes Suezký průplav, a značně zkrátit cestu konvojů. Zároveň se předpokládalo, že by se Severní Afrika a přilehlé oblasti mohly stát nástupištěm k útoku na Itálii a Balkán. Důležité místo ve strategických plánech západních spojenců patřilo zabezpečení námořních komunikací v Atlantiku, zejména v jeho severní části. Spojenec... Spojenecké námořnictvo mělo zároveň zesílit hospodářskou blokádu západní Evropy a zabránit dovozu strategických materiálů do Německa. Důraz se kladl i na leteckou válku. Cílem vzdušné ofenzívy bylo zasáhnout citlivá místa nacistické válečné ekonomiky, vtáhnout do boje nepřátelské letectvo, získat vzdušnou nadvládu nad západní Evropou a připravit tak podmínky pro invazi. V Tichomoří a v Ázii zaměřovali západní spojenci své úsilí především k tomu, aby zabránili Japonsku proniknout do Austrálie a Indie. Rozsáhlejší útočné akce se na tomto válčišti zatím neplánovaly. Přestože obě západní mocnosti zřídili společný plánovací a řídící orgán a snažili se dohodnout na jednotné válečné strategii, existovaly v jejich vzájemných vztazích četné neschody a rozpory. Churchill i Roosevelt prosazovali koncepce, které odpovídaly mocenským zájmům jejich zemí. Britský premiér tvrdě obhajoval status quo a nehodal ani opýt ustoupit ze svých pozic ani před svými spojenci. Naopak všemožně se snažil aby přenesl odpovědnost za obranu britských kolonií a domínií na amerického spojence. Naproti tomu Roosevelt dával otevřeně najevo, že považuje britskou světovou říši za anachronismus. Skrytými formami prosazoval americký vliv i tam, kde dosud vládl Londýn. Bylo zjevné, že USA přes všechny proklamace, nehodlali válčit výlučně za cizí zájmy, ale snažili se vytěžit z dané situace co nejvíce pro sebe, a to i na úkor svého nejbližšího spojence. Mocenské zájmy obou imperialistických velmocí se křížily v Evropě, jakož i na ostatních kontinentech. Britové ani američané nedokázali čelit japonské propagandě, která pod rouškou osvobození koloniálních národů z nadvlády západních metropolí, prosazovala v Číně, Barmě, Malajsku, na Filipínách, ve francouzské Indočíně, v Indonésii a v dalších azijských a tichomorských zemích ideu velké východoazijské sféry společného rozkvětu rozkvětu pod doménou samozřejmě Tokia. USA a Velká Británie měly k dispozici obrovský válečně ekonomický potenciál. Zejména Spojené státy americké, které vstoupily do války až v prosinci 1941 a nebyly bezprostředně vystaveny nepřátelským úderům, měli všechny předpoklady k tomu, aby se staly arzenálem protifašistické koalice. Už v roce 1942 vyráběli američané stejné množství zbraní a ostatní bojové techniky jako všechny státy fašisticko-militaristického bloku dohromady. V souladu s programem, který vyhlásil prezident Roosevelt 6. ledna 1942 v poselství Kongresu, byly americké ozbrojené síly už v roce 1943 vybaveny všemi nejdůležitějšími druhy bojové techniky. Americký zbrojní průmysl vyrobil v roce 1943 5 683 000 pušek a karabin. 686 400 samopalů 830 000 kulometů 25 800 minometů 220 900 děl 38 500 tanků a sabohybných děl 85 900 letadel a 262 bojových lodí hlavních, eh, hlavních kategorií. Značně se rozrostl také obchodní loďstvo USA. Ozbrojené síly USA na jaře 1943 čítali 8 milionů 540 tisíc lidí, z toho v pozemním vojsku působilo 6 milionů 510 tisíc a ve vojenském námořnictvu 2 miliony 30 tisíc mužů. Podstatná část pozemní armády zatím setrvávala na americké půdě. Ze 78 divizí bojovalo pouze 15 divizí v severní Africe a v Tichomoří a dvě divize byly rozmístěny ve Velké Británii. Také ve Velké Británii se vyrábilo značné množství zbraní a ostatního vojenského materiálu. Navíc mohli Britové spolehat na dodávky z USA a Kanady. Ve zbraní tehdy stálo 4 186 000 lidí, z toho na letectvo připadalo 948 tisíc a na vojenské námořnictvo 610 tisíc lidí. Značná část vojáků byla soustředěna na britských ostrovech, v severní Africe bojovalo pouze 9 divizí a 4 brigády, a na Blízkém východě a v Indii bylo rozmístěno 5 divizí a stejný počet brigád. Po dobu britské a americké armády bojovali též australané, novozélanděné, jihoafričané, indové, francouzi, poláci, čechoslováci a příslušníci mnoha dalších národů a států. Početně velkou sílu představovala čínská armáda. Od jara 1942 se americké a britské velení snažilo zastavit japonský nápor Směřující k břehům Austrálie a do nitra Indie. Zároveň zvažovalo i možnost útočných operací na Nové Guineji, Šalamounových ostrovech a v Barmě. Námořní bitvy v Korálovém moři a u Midvejských ostrovů ukázaly, že západní spojenci mají všechny předpoklady, aby zásadně zvrátili průběh války na azijsko-tichomorském válčišti ve svůj prospěch. V srpnu 1942 se rozhořely prudké boje o ostrov kanál. Trvaly až do února 1943, kdy američané tuto důležitou základnu definitivně ovládli. Souběžně probíhaly neméně tvrdé boje na Nové Guineji. Ani tam však Japonci neuspěli a byli nuceni vyklidit několik důležitých opěrných bodů. Do určité míry se jim dařilo v Barmě, kde spojená britsko-čínská vojska utrpěla několik porážek, ačkoliv měla početní převahu. Na obrovské čínské frontě se až na malé výjimky aktivní válečné operace nevedly. Kuomintangské velení v čele s Čangajškem mělo začátkem roku 1943 ve zbraní přes 4 miliony mužů. Nehodlalo se však k útočným, ne, neodhodlalo se však k rozhodnějším útočným akcím, Přestože Japonci byli vázáni těžkými boji v Tichomoří, Britové a Američané museli vynakládat velké úsilí, aby paralyzovali kapitulanské tendence, jež se objevovali ve vedoucích kruzích Kuomintangu. Jediné aktivní akce podnikal Čangajšek proti vojskům vedených komunistickou stanou Číny. V tomto úsilí, které tříštilo jednotu protijaponského boje, nalézal velkou podporu v USA i Velké Británie. Vše nasvědčovalo tomu, že válka v Ázii a Tichomoří bude trvat ještě velmi dlouho. Na konferenci v Casablance, která se konala v lednu 1943, se Roosevelt s Churchillem shodli na tom, že v nastávajícím období se americké a britské ozbrojené síly Soustředí především na dokončení severoafrického tažení a proniknutí na evropský kontinent z jihu. Tichomořské a azijské válčiště i nadále zůstávalo až druhé v pořadí. Hlavní síly a prostředky se soustředňovaly do Evropy, Atlantiku a Středomoří. To byla výhoda pro japonské velení, které získalo možnost upevnit strategickou obranu. A za příznivých podmínek přejít na některých směrech do útočných akcí. V Barmě měli Japonci 82 000 vojáků, v Nizozemské východní Indii a na britském Borneu bylo rozmístěno kolem 120 000 mužů a na Nové Guineji a Šalomou nových ostrovech bojovalo přes 100 000 vojáků. Válečné námořnictvo tvořilo ještě mohutnou sílu. 10 bitevních a 10 letadlových lodí, 31 křižníků, 92 torpédoborců a 66 ponorek. Podle přijatého plánu císařského hlavního stanu, označeného šiframi Z a Y, měly ozbrojené síly zaujmout pevné pozice na čáře Aleuty, Vejk, Maršalovi ostrovy, Gilbertovi ostrovy, Nauru, Bismarkovo souostroví, Timor, Jáva, Sumatra, Nikobary, Andamany a zvláštní důraz se kladl na udržení oblasti jižních moří a také Koril, Marian a Karolín. Na rozsáhlém území Číny udržovalo japonské velení 18 divizí a 22 brigád, tedy poměrně početné expediční síly, a to i přesto, že tam nehodalo vést větší útočné operace. V boji proti komunistickým silám v osvobozených oblastech, proti partizánům, jakož i k zabezpečení komunikací a k policejní službě, využívali Japonci téměř půlmilionové armády, která podléhala loutkové nacionalistické vládě v Nankingu. Tokio se zároveň snažilo přimět Čangajška k mírovému jednání. Japonská nová politika vůči Číně byla ve skutečnosti pokusem podmanit si Čínu za pomoci Číňanů a využít ji co nejvíce a nejrychleji k intenzivnímu vedení války proti USA a Velké Británii. Japonští militaristé vsadili na nacionalistickou strunu a zahájili širokou kampaň za vytvoření rovnoprávných vztahů mezi Japonskem a Čínou, kterou reprezentovala bank Ting Vejova vláda v Nankingu. Stejnou politiku uplatňovali japonští vláci také v Barmě, Indonésii, na Filipínách a v ostatních podmaněných zemích. Pod hesly rovnoprávnosti a společných zájmů azijských národů se skrývaly dobyvačné cíle japonského imperialismu. Vykořišťování porobených národů a drancování jejich přírodního bohatství však pokračovalo v nestenčené míře. Se stejnou tvrdostí zasahovala japonská okupační zpráva proti všem, kteří nechtěli slepě poslouchat příkazy svých pánů a postavili se na odpor. V Manžusku, v blízkosti hranic Sovětského svazu, udržovalo japonské velení kun armádu, čítající 700 tisíc mužů. Také v roce 1943 Zůstával v platnosti plán Kanto kuan a operační plán na rok 1942, podle nichž měla japonská vojska ve vhodný okamžik vtrhnout na sovětské území a zmocnit se v první fázi přímoří. Japonští militaristé bez ohledu na sovětsko-japonský pakt o neútočení neustávali v provokacích a otevřeně nepřátelských akcích proti sovětskému svazu. K incidentům docházelo na hranicích, japonské lodstvo napadalo sovětská plavidla, spravodajská služba dodávala důležité informace do Berlína a tak dále. Sovětský svaz musel na Dálném východě udržovat v nepřetržité pohotovosti kolem milionu 200 tisíc vojáků, přes 13 000 děl a minometů, asi 2,5 tisíce tanků a přes 3 tisíce letadel. Tato mohutná síla, jako i velká vítězství, již rudá armáda dosáhla nad nacistickým Wehrmachtem, nutili tokijskou vládu vyčkávat. Berlin stále vyzýval japonského spojence, aby zahájil útok na sovětský dálný východ, ale nejvyšší válečná Rada na svém zasedání koncem dubna 1943 znovu dospěla k závěru, že okamžitý vstup do války proti Sovětskému svazu není možný. V začátkem roku 1943 měli USA v Tichomoří a Ázii 525 tisíc vojáků. Britské velení vyčlenilo pro toto válčiště podstatně méně lidí tím více však spoléhalo na vojska svých dominií a kolonií. V Tichém oceánu operovalo mohutné uskupení, čítající 15 bitevních a 10 letadlových rodí, 35 křižníků, 117 torpedoborců a 87 ponorek. Protože Japonsko už zjevně vyčerpalo svou útočnou sílu a přešlo do strategické obrany, ukládalo spojenecké velení svým ozbrojeným synám v Tichomoří a v Ázii jen omezené úkoly. Počítalo s tím, že se v roce 1943 postupně zmocní Aleut, Gilbertových a Maršalových ostrovů, získá výhodné pozice k útoku na Karolíny, zvýší bezpečnost námořních komunikací, a vybuduje pás válečných základen podél severního pobřeží Nové Gvineje. Zatímco v Číně a Barmě se vedly jen omezené operace, v Tichomoří se spojenci zmocnili několika důležitých opěrných bodů. Průběh bojů o Aleutské ostrovy Atu a Kiska, novou Georgii a města Lae a Salamua na Nové Gvineji ukázali, že Japonci nejsou přes největší úsilí schopni uhájit své pozice a že jsou nuceni pod tlakem početnějších a lépe vyzbrojených spojeneckých vojsk ustupovat. 30. září 1943 přijal císařský hlavní stan hlavní zásady dalšího vedení války. Ozbrojeným silám se v tomto dokumentu stanovilo uhájit stůj co stůj pásmo zahranic zahrnující kurily, Boninské ostrovy, oblast Jižních moří, západní část Nové Guineje, Sundy a Barmu. Plány japonského velení však byly nerealistické a hroutily se i hned, jakmile spojenecká vojska někde zaútočila. Znovu to potvrdili boje o ostrov Bougainville a Gilbertovy ostrov. Japonsko bylo na všech strategických směrech zatlačeno do defenzí. <kly> Avšak spojenecká vojska, Mající značnou materiální převahu, postupovala jen pomalu a s velkými obtížemi dobývala území, kterých se Japonci zmocnili bleskově a takřka bezestrá. Za těchto okolností mohli jen ti největší optimisté očekávat a předpokládat, že válka v Ázii a Tichomoří skončí v blízké budoucnosti. Zatímco válečné operace na azijsko-tichomořském válčišti přes dramatický průběh a tvrdé námořní i pozemní boje nabili vleklého charakteru, na ostatních válčištích druhé světové války, zejména v Evropě, na sovětsko-německé frontě, docházelo v roce 1943 k událostem, které měly dalekosáhlý převratný význam. Sovětský svaz a jeho ozbrojené síly dosáhly triumfálního, v dějinách nevýdaného vítězství v bitvě u Stalingradu. Rudá armáda se rozhodně chopila strategické iniciativy a přešla k všeobecnému útoku na obrovské frontě od Leningradu až k podhůří Kavkazu. Nacistický Wehrmacht, který tvořil hlavní údernou sílu celého fašisticko-militaristického bloku, utrpěl porážku, z níž se už nespamatoval. Její stín dolehl na široké vrsty německého obyvatelstva a citelně zasáhl i sebevědomí nacistických pohlavářů. Stalingradská katastrofa vyvolala nepříznivý ohlas i v satelitních zemích. Jednota fašisticko-militaristického bloku a pevnost osy Berlin-Zim-Tokio se začaly tříštit a na povrch vyvěraly všechny její rozpory. Obrat na sovětsko-německé frontě. Přiměl i neutrály, aby revidovali svá stanoviska k oběma válčícím stranám. Vítězství byty u Stalingrenu neobyčejně pozvedlo mezinárodní prestiž a autoritu Sovětského svazu. Ukázalo se, že druhá armáda překonala počáteční obtíže a že je schopna sama bez cizí pomoci vyhnat okupanty ze své země a přinést svobodu též porobeným národům, národům Evropy a Ázie. Tato perspektiva nesmírně povzbudila pokrokové a demokratické síly ve světě. Protifašistické národně osobozenecké hnutí vstoupilo do nové etapy a zanadlouho se rozvinulo ve skutečnou třetí frontu v týru fašistických vojsk. Stalingrad stmelil protifašistickou koalici a vytvořil předpoklady těsnější a účinné, účinnější spolupráci mezi Sovětským svazem USA a Velkou Británii. Vítězstvím Rudé armády v bitvě u Stalingradu začal zásadní přelom v průběhu Velké vlastenecké a celé druhé světové války. Nacistická vojska ustupovala na celém jižním úseku sovětsko-německé fronty. Rudá armáda osvobodila Rostov na Donu, Vorošilovgrad, Charkov, Kursk a postupovala dál na západ. Zároveň prolomila blokádu Leningradu a zlepšila si své operační a strategické postavení i na ostatních úzecích několik tisíc kilometrů dlouhé fronty. V únoru a březnu 1943 využilo nacistické velení výhodné situace na Charkovském směru a v západní části Donbasu a zahájilo se široce založení protiútok. Sovětská vojska, vyčerpaná mnoha set kilometrovým postupem od Stalingradu, a Kavkazu byla nucena dočasně přejít do obrany. V aktivních obranných bojích, jich se zúčastnil také první československý samostatný polní prapor v Sovětském svazu u Sokolova, způsobila nepříteli velké ztráty a koncem března jej definitivně zastavila. Začátkem července 1943 zahájili hitlerovci nové útočné akce, ke kterým se dlouho a pečlivě připravovali. Nejprudší boje se rozhořely v kurském výběž. Tato mohutná lední ofenzíva, která dostala k název Citadele, měla převést strategickou iniciativu znovu do rukou Třetí říše, zapudit chmurnou perspektivu prohrané války, povzbudit německý národ a upevnit svazky mezi Německem a ostatními státy fašistické osy. Kursk se zároveň měl stát odvetou za Stalingrad. Tento strategický útok, do něhož hitlerovci vkládali tolik nadějí, skončil drtivou porážkou Wehrmacht. Ze 70 divizí, které uskutečňovaly operaci Citadele, rozdrtila rudá armáda během několika týdnů plných 30 a zničila přes 3,5 tisíce letounů, si nepřemožitelné Geringovi Luftwaffe. Fašistická armáda definitivně ztratila strategickou iniciativu a jejím údělem až do samého konce války se stala hluboká defenzíva. Třetí říše se odstla před perspektivou neodvratné porážky. Vítězstvím Rudé armády v bitvě u Kurska byl dovršen zásadní obrat v průběhu druhé světové války. Protiútok sovětských vojsk u Kurska přerostl v dalších týdnech a měsících ve všeobecný útok na jižním a středním úseku fronty. Jeho výsledkem bylo osvobození důležité průmyslové a zemědělské oblasti Donbasu, levobřežní Ukrajiny, včetně její metropole Kijeva a západní části Ruské sovětské federativní socialistické republiky. V gigantických bitvách u Stalingradu, Kurska a Odněpr, Odrazila Rudá armáda nápor milionových mas nepřátelských vojáků, vyzbrojených nejmodernější bojovou technikou, zlomila jejich útočnou sílu, natrvalo se zmocnila strategické iniciativy a rozvinula rozsáhlou útočnou činnost. Od listopadu 1942, kdy zahájela historický protiútok u Stalingradu, do konce roku 1943, Postoupila o 500 až 1300 kilometrů na západ a osvobodila téměř polovinu okupovaného sovětského území. Přitom zasadila nepříteli drtivé údery, jimiž zcela otupila jeho útočné ostří. Rozbila 218 fašistických divizí, z nichž 56 přestalo vůbec existovat. Zničila na 7000 tanků, asi 50 000 děl a minometů. 14 300 letounů a na 300 bojových lodí. Těmito úspěchy s rudá armáda vytvořila příznivé podmínky pro další útok, který už směřoval k úplnému vyhnání fašistických okupantů ze sovětské země. Sovětská vojska uchopila strategickou iniciativu pevně do svých rukou a stanou na přímé cestě, která je vedla k vítězství, napsal ve svých pamětech maršál Sovětského svazu AM Vasiljevský. Tato cesta nebyla snadná. Všichni jsme si však uvědomovali, že byl učiněn rozhodující krok k osvobození vlasti. Všechny úspěchy, jich Sovětský svaz v roce 1943 dosáhl, byly dílem nezměrné statečnosti, hrdinství, bojovnosti a pracovního vypětí sovětského lidu v nesmírně těžkých a krutých vážných podmínkách se výrazně projevili přednosti socialistického společenského řádu a sovětského zřízení. Ve vítězných bitvách u Stalingradu a Kurska demonstrovala Rudá armáda před celým světem svou morální převahu nad fašistickým nepřítelem a vysoké bojové mistrovství. Vítězství Rudé armády v roce 1943 daleko přesahovalo rámec sovětsko-německé fronty a Velké vlastenecké války. Pod jejich vlivem, se zásadně změnila i strategická situace na všech ostatních válčištích druhé světové války. Hitlerovské velení bylo nuceno přesunout na sovětsko-německou frontu nové a nové síly ze západní Evropy a Středomoří. Západní spojenci získali tolik potřebný čas, vzpamatovali se z porážek, které utrpěli v prvních dnech. V prvních letech války na evropském, africkém a azijském kontinentě, na světových mořích a oceánech i ve vzduchu, rozšířili válečnou výrobu, upevnili své ozbrojené síly a přešli do útoku. To umožnilo americkým a britským vojskům úspěšně ukončit tažení v severní Africe a vylodit se na Sicílii a v jižní Itálii. 8. září 1943 podepsali italští generálové podmínky příměří. Fašistický diktátor Benito Mussolini byl svržen a Itálie vystoupila z fašistického bloku. Nacistické Německo ztratila svého hlavního spojence v Evropě. Zůstalo mu však ještě dosti prostoru pro vojenské i politické manévrování, nebo Spojené státy a Velká Británie Dosud neotevřeli druhou frontu v Evropě, ačkoliv se k tomu zavázali svému spojenci, Sovětskému svazu, i světové demokratické veřejnosti. Teprve na konferenci šéfů vlád Sovětského svazu USA a Velké Británie, která se konala koncem roku 1943 v Teheránu, byl stanoven. Definitivní termín invaze do severní Francie na květen 1944. Teheránská konference byla významnou mezinárodní událostí. Zejména přijatá deklarace tří mocností o společných akcích proti fašistickému Německu a o poválečné spolupráci měla pozitivní vliv na další průběh druhé světové války. Souběžně s pozemními operacemi se rozvíjela i letecká válka. Britské a americké letectvo se stalo pánem vzdušného prostoru nad nepřátelským územím a v souladu s usnesením konference v Kasablance zvýšilo údernost svých náletů na cíle v Německu a v okupovaných zemích Evropy. K výraznému obratu ve prospěch spojenců došlo i ve válce na moři. Události na sovětsko-německé frontě i ve Středomoří nezůstaly bez vlivu na průběh války na azijském a tichomořském válčišti. Také zde docházelo k pozvolnému obratu. Militaristické Japonsko vyčerpalo své útočné možnosti a soustředilo se na obranu a upevnění svého rozsáhlého panství. A i když se zdálo, že konec války v Ázii a Tichomoří je zatím v nedohlednu, bylo jasné, že fašisticko-militaristický blok čeká neodvratná porážka. Předmluvu napsal doktor Eduard Čejka, kandidát věd. Kapitola první. Získávání strategické iniciativy. Přepadení americké námořní základny Pearl Harboru na havajských ostrovech bombardéry startujícími 7. prosince 1941 z letadlových lodí viceadmirála Naguma přeměnilo nesmírné prostory Tichého oceánu v druhé hlavní válčiště války, zahájené před více než dvěma roky v Evropě nacistickým Německem. Nepřipravení Britové a Američané nebyli sto japonskému přívalu účinně čelit, Netrvalo proto dlouho a Japonci ohrožovali tak významné oblasti jako Austrálii, Nový Zéland, Indii, Ceylon i samotné Havajské ostrovy. Situace v Pacifiku je nyní velmi vážná, napsal americký prezident Frank Delano Roosevelt britskému ministerskému předsedovi Winstonu Churchillovi 9. března 1942, den poté, co kapitolovali spojenecké jednotky bránící ostrov jávu. Na druhé straně série snadných vítězství zbavovala, zbavovala vládnoucí kliku tojkýských militaristů rozvahy a schopnosti posuzovat celou situaci dostatečně reálně. V naprosté většině odmítali připustit, že slabost spojenců může být jen dočasná, a převaha císařského námořnictva, letectva. A pozemního vojska nemusí trvat věčně. Jak později pravil velitel jedné z divizí letadlových rodí, kontradmirál, kontradmirál Hara, bezprecedentní úspěch způsobil, že mnoho činitelů ve vysokých funkcích podlehlo takzvané nemoci zvítězství. Zatím však zůstávalo skutečností, že po pár měsících Japonci dosáhli všech cílů stanovených pro první období války a v Tokiu převládalo přesvědčení, že pokračování v útočných operacích samo o sobě zakrátko donutí Spojené státy a Velkou Británii zastavit marný a zbytečný boj a přijmout požadavky nadiktované představiteli vítězných císařských vojsk. Pokud se týkalo Sovětského svazu, tam byli japonští válečníci opatrnější. Náčelníci generálních štábů pozemního vojska a námořnictva Předložili dne 13. března 1942 císaři memorandum, ve kterém se pod bodem nazvaným o politice vůči sovětském svazu v současné situaci pravilo. Za prvé, všemi prostředky zabránit tomu, aby druhá strana, to je Sovětský svaz, rozšířila válku. Tečka. Za druhé, usilovat o to, abychom se během operací v oblasti Jižních moří vyhnuli ve válce se Sovětským svazem. A za třetí, usilovat o to, aby v japonsko-sovětských vztazích byla zachována klidná atmosféra a tak zabránit utožování styků Sovětského svazu s USA a Velkou Británií a pokud možno odtrhnout Sovětský svaz od jeho spojenců. Tato politika ovšem vůbec neznamená, že by se mělo upouštět od příslušných vojenských příprav proti Sovětskému svazu. Musíme být plně připraveni na vojenské akce, aby bylo v co nejkraší době dosaženo rozhodujícího vítězství. Od počátku, tedy byla základní linií japonské strategie, snaha vyhnout se válce na dvou frontách, s útokem na Sovětský svaz nespěchat a vyčkat vývoje na sovětsko-německé frontě. V Tichomoří však, pozbuzení dosavadními úspěchy, nehodlali Japonci ztrácet čas.